Jeden řetěz je strašně zarezlé. Já se ho pokusím dát poslední záchranu. Poslední oživení, i když ono vlastně tady to je vlastně už mrtvý řetěz, ale jelikož to je babeta, že jo? A je úplně zarezlej. Ale jelikož to je babeta, tak já se ho pokusím dát poslední oživení a dám ho tak do misky a nechám ho takhle přes noc naložený v naftě. A ono třeba se nějakým způsobem zachrání. No. V každém případě to bude lepší, než to je teďka. Tahle nafta si to ještě pamatuje Stalina, ale toto naše účely úplně vůbec nevadí, vidíte. To rozpadá, jo. Šup. Tak. V naftové lázni tady budeš ležet. Šup. Jo. Jaký bůh to nasadoval. Já musím sundat i vej fůck. No se můžu podívat, jak to vypadá ve válci. Ale jo, vypadá to tak. Teďka bude legendární sundávání volnoběžky. Doufám, že to půjde. Bez toho aniž bych ji zničil. To je taková škaredá, ale je drahá a zbytečný kupovat novou, dokud funguje. Takže se ho pokusím sundat nedestruktivním způsobem. Držte mi palce. Tak jsem zpět. Nedokázal jsem to sice nahrát, nebo zapomněl jsem to nahrát, ale volnoběžku jsem sundal. Musel jsem to přes noc nechat ve VDčku a potom už se to povolilo samo, takže šlo to celkem lehce dolů. Tak, teď to tady trošku očistím. Špice. Tak, a teď vám ukážu, jak moc to vlastně háže. Ukážu vám to zrávkem a ukážu vám tady potom tu zrávku. Jo, teda zrávkem. Tím. No. A až to teda celkem dost. Jo, jinak tady vidíte jedna, druhá a třetí špice. Tři špice tady takhle popraskaný. Nechápu. Tak nic, tak vypustím to a sundám. Thank you.
vole. Fuj. Pocené jak svině. Jem všechny jsou perfektní pneumatiky. Jenom je nesmíte sundávat. Já tady to můžete vidět. Tady tři špice popraskaly. Dvě z vrchu. Jedna ze spodu. Teď čum, tady něco uvidíte. Jo, a prosím, na tomhle tom jsem jel 80 km hodin. Kurva, já mám daleko víc štěstí než rozumu. Hej vole, to mohl být neskutečný držkopád. Náš přepletený ráfek. Tak. Trošku tu gumu očistím. Je tam vedou podložně ten bordel. Teďka vám poradím vám všem, co nasazujete M6. Vám poradím takovou fintu. Ideální věc, namazat si to korokol mydlem a bude to daleko líp. To mydlo tam potom ničemu nevadí. A při používání tam ničemu nevadí, protože vlastně ono se umije při prvním deštíku nebo při prvním umytí té lavety se umije. Že používání to nevadí a vám se to podaří nasadit. Bez toho pomalu nemáte šanci to nasadit. Tak. Jo, vidíte? Prakticky bez problémů tam šlo nasadit. Teďka duše. Začnu od ventilku. Začnu tam dovnitř. Vytáhnu ve ventilek a pak až pokračuju. Jo, jak můžete vidět, ventilek je venku. Teďka tam vlastně jenom zasouka do celého toho. Bacha, ať ho nějak nepřetočíte tu dušu. Já tak klasicky. Jinak ano, měl bych mít spíš montpáky, ale jak si nejsem pořád schopný si je koupit. A když už jsem odhodlaný si je koupit a přijde na to, tak zjistím, že zrovna nejsou nebo prostě nevím co a je to prdelí. Prostě montpáky nejsou potřeba. Takže potom vlastně ničíte trošku ten ráfek a to, ale to měl by je člověk mít, ale je to i bez. Zase namažeme vidlem. A jdem to nasadit. Já osobně teda začínám od ventilku, i když ono to vlastně je jedno, když to vidíte. Můžete začít na to i ručně, ale to je M6. Ani ten začátek, když to nejde. No. Teď mě budu držet, aby se to nerozjíždělo a druhý nasadilo. Jo. Tak. A to nestačilo jednoduše. Stačí, když si tu pneumatiku na tom jednom místě přikleknete a potom to jenom doděláte. Tak. No jo, za ten ventilák nebude zašit, ale jestli jo, tak to budu muset ještě sundat. No to je vždycky takový
takový o štěstí, když se to dopoukne a pneumatika kolikrát ten ventilek vyleze ze šikma. Jinak kolikrát se ta M6 musí, aby se usadila, třeba i na dvojnásobek doporučený, nebo doporučený, dvojnásobek výrobcem udávaného tlaku se musí nafouknout, aby si kolikrát sedla. Jo, a musí se poťukávat, je to takový strašně... Není to jen tak. Ta M6 taková slína. A když tam máte to mydlo, tak ono se tady potom líp sedá. Člověče, to vypadá, že se mi to dokonce povedlo. A dokonce to poprvé. Není možná. Trošku je hotová. Trošku je moc hází. Hodím do svěráku a podívám se na to. Tak. Svěrači drž. Trošku háže, ale když to srovnám tady předtím, tak to je Eňo Ňuňo. Tak. Já jsem teda koupil novou volnoběžku, ale jakož se to podařilo sundat, tak tam nechám tu starou, protože přece jenom funguje, tak není to potřeba to až tak drotit, že jo. Není to žádná kritická součást babety, takže kdyby se tohle to posralo i v Chorvatsku třeba, tak se nic neděje vlastně dohromady. Jo, jinak, informace pro všechny, kterou doufám všichni víte, a radši ji řeknu. Volnoběžka na kole se nasazuje tímhle s tím, jo. A potom máte jednodušší sundávání, protože tady jenom do toho bouchnete a máte to. Jenomže na babeti se nasazuje naopak. Protože to bude na druhé straně. A nezapomeňte, že tam je levej závit. Takže doleva. Vlastně ta volnoběžka se pořádně dotáhne. De facto se to dotáhne pořádně až jak máte. De facto se dotáhne až na kole. Pořádně zaberete a ona se dotáhne sama. Jinak filc musí trošku nabumbat jakýhokoliv koleje. Ono to VDčko asi není nejvhodnější, ale už by to udělá, že jo. Tak. Jenom bacha, ať se vám nedostane na brznou plochu. Ale já to potom moc nebrzdilo. Tak. No. Tak voda na chvilku bokem. Trochu tu rozetu očistím. My se podíváme, jak po tom roce vypadá. Protože vlastně od té doby, co tam je, tak jsem mu nečistil. A měl jsem sundanou vůbec. Vlastně tak, jak jsem mu tam nasadil před rokem, během té renovace, tak tam byla dotečka. Takže uvidíte, je všechno vymačkaný, případně opotřebovaný. Budete moc posoudit, jak vypadá druhovýrobová rozeta po 8000 km. Vidíte tady nějaký odrbance, ale to všechno vzniklo při failu s řetězem. To tam nějak drclo, drblo do toho a tady to hodně teda vypiklo. Jinak se dívám, místem má to troška otlačený je, ale není to nic hroznýho, žádná pila, je to jen tak lehce. Že bych řekl, že ta druhovýrobová rozeta je fakt jako kdyby fakt je dobrá a myslím, že ta vydrží. Že to není zas tak nekvalitní šmejt jako většina druhovýrobových, nebo jako hodně druhovýrobových. Tak. A já už jsem úplně nadržený, nemůžu se dočkat, už uvidím, jak to pojede. A hlavně, jak to bude brzdit. Jistě s tím bubnem. Jsem pořád to natěšený. Tak, a napadlo mě, že když už jsem v tom,
Já bych mohl konečně spravit tady tohle to, co mi vlastně zůstalo v ruce. Co mi zůstalo v ruce tady tenhle ten blbec, bych to mohl sundat a vyčistit a spravit to konečně. Segrovka. Já jde dolů. Ráda. Oska je trošku zrezlá, ale ničemu to nevadí. Jo, tak jsem to očistil. Jak můžete vidět, tak ty zuby jsou už lehce natažený. Takže by se to mělo spíš asi vyměnit, ale jelikož nemám náhradní, tak to tam nechám a uvidím. Jinak tady tohle kolečko už bylo měněný. Jednou nebo dvakrát, teďka ani nevím. Kvůli tomu, že prasklo tady jednou praskl, myslím, zub. A jednou urvali se tady tohle jedna z těch, takže jsem to pro jistotu vyměnil. Takže jak vidím, tak tohle to druhé výrobové kolečko je očividně k hovnu. Nevím, jak jsou na tom originálně, ale o, taky ten výkon dělá hodně, že jo. Ale když jste viděli, jakým stavu je rozeta vzadu, která má na je to víc než tady tohle. A vidíte, jak je tohle pohybaný a tam ta rozeta vzadu byla pěkná, tak myslím, že je jasný důkaz o tom, že tohle je takový horší. A to myslím, že jsem tady tohle dokonce kupoval v Motomaxu. No, to je jedno. Tady tohle je vlastně věc úplně k ničemu. Tady je tam jenom vlastně krytí toho řetězu, aby nespadl úplně dolů. Ho. Dalo by se říct. Tak. Šup. Ano, jinak vím, že jsem to měl předtím daný až za tým, ale já myslím, že správně to má být takhle, člověče. Ani nevím už teďka. Ale tím rozhodně nic nepokazím, když to hodím takhle. Je to tam a teďka budu muset tohle stojit najít. To budu mít určitě ve sklepě, protože tady to nemůžu najít. Možná to budu muset sundat rovnou z toho druhého motoru. Na tu závodní babetu. Tady tohle to se mi zdá už na druhou výrobu. Ale co už. Seru na to. Hlavně, že to bude držet. A fungovat tak, jak má. Tak. Šup. Šup. Tady tohle to se nezdá, tady tohle to malá segrovka, ale to je celkem zásadní věc. To, jakmile ztratíte, tak vlastně nemůžete jet. Tady tohle to malou segrovku, to je jedna z věcí, kterou doporučuji vozit sebou. Nejednou už se mi to osvědčilo. Hádejte, jak se na to přišel, že je dobrý to vozit sebou. Ano, správně, správně. Přesně tak. Přesně tak. Kdyby řetěz potřeba změnit, to znáte velmi snadně. Když dáte takhle, by se neměl jo, takhle prohýbat. Jo, takhle jako klasika, ale takhle by se neměl prohýbat. Nebo trošku může, ale rozhodně ne tolik. Měl jsem řetěz, který jsem takhle dokázal i v tomhle směru dělat kolečko. Jo, takže asi tak. Jinak řetěz má složený novej, klasický řetěz, jiný nepoužívám. No, to je ten starý. Aby to si to můžete pracně dopočítávat, jo. A nebo na rebela si to odměříte od toho. Jo. Jo, jinak se zkracováním řetězů se já nějak neseru. Prostě si tady tak upnu, tady do toho, tady v tom místě, kde je ten nipple, to jednoduše odbrousím a potom to buď to vyklepnu a když to nejde, tak to odbrousím i z druhé strany a uřežu. No prostě tak, jak uvidíte teďka.
Klidně tohohle krypla malýho. Tady to vyšprcnu, když to ovšem půjde. To nepůjde, kurňa. Kurňa, nějak se mu nechce. Teďka nám nezbývá nic jiného, než nasadit na tu labetu. Zadní kolo s tím novým uloženkovým středem mám vlastně i s uloženkovým tím paknama a uloženkovým prstičem, takže komplet vlastně sakum prásk. Celý nikdy nepoužitý originální babeťácký. Nic lepšího se nedá. V originálním provedení samozřejmě. Tak. No. A teď přichází na řadu ta sranda. Jo, já už jsem to skládal tolikrát. Fakt tolikrát, ale nejsem vždycky schopný. Jo, to bylo asi takhle. Nebo takhle. Ne, takhle. Jo. Takhle to patří. Dobře, tak. Kolo. No tak, nepadej. Tam. Tak. Jo, a nasadím to z druhé strany, takže musím přitisnout na labu. Jinak teďka převelice důležitá věc úplně pro všechny, která vám to pomůže, která vám opravdu hodně pomůže. Abyste neskurvili to lanko, aby vám to dobře brzdilo. Když dotahujete a seřizujete tohle, tak musíte si chytnout tady toto, ať se vám to neprotáčí celý i s tím lankem a to lanko se vám de facto nerozmotá. Když to neuděláte, se vám to lanko vevnitř rozmotá a potom vám to drhne a nechce to... Potom vám to drhne a nechce to dělat spotřebná. Nebrzdí to. Nechce to brzdit. Jak by měl být napnutý tak, aby v tom místě, kde to je nejvíc napnutý, vždycky to máte nějaký místě víc a některý míň, tak v tom místě, kde to je nejvíc napnutý, aby to o toušku řetězu šlo zmáčknout. Tady mám řetěz na šlapátka. Byl naložený přes noc v té naftě. Jo, a myslím, že bude použitelný. Vypadá rozhýbaný, takže trošku ho opucuju a nasadíme ho.